A je tady další pondělí, hmm, pro mě vlastně neděle, ale to vy nevíte, <laughs> um, mělo, by, mělo by být pondělí v 5 hodin ráno, pokud jsem to, ne, mělo by být v pondělí, 5 hodin odpoledne, pokud jsem to zase nepokazil a nevyšlo to zase v úterý, no, no ale to nevadí, hele, vítám vás tady u dalšího Čajevo Páté, uh, jako vždycky ten úvod je vždycky takový divný, než já si vždycky a než si najdu ty témata, všechny, co chci vůbec říct a... No, bude to sranda. Tak jo, uh, vítám vás tady teda všechny. Uh, díky, že posloucháte Čaj po je to strašně jako vtipné v tom, že to má celkem skvělý ohlas, což jsem ani nečekal. Jako samozřejmě to nemá takovou sledovanost jako, nebo poslouchatelnost jako Don't v tutoriále, ale to mi vůbec nevadí. Mě to hlavně baví, uh, učím se u toho normálně mluvit a je to pro mě takové trošku něco jiného, než dělávám. Na streamu se snažím být ukecaný, ale tam to u těch her moc nejde, protože jsem jako do toho zainteresovaný a tak těžko vymyslet nějaké témata, ale tady si můžu povídat sám se sebou úplně, úplně v pohodě. Takže právě jsem pokazil počítání tyjo, na, na Discordu. No, to nevadí. To já jsem odpočal. Hele, tak o čem se dneska povídat? Uh, jak všichni víme, začala válka, ale to já tady řešit nebudu. Myslím, že toho máme všichni plné zuby, jak to všichni sledujeme v médiích. Já jsem do toho úplně zainteresovaný ve stylu, že já prakticky nedělám nic jiného. Já mám puštěnou, celý den mám puštěné zprávy, koukám na novinky a úplně to žeru. Takže o tom dneska říkat nebudu. Myslím, že toho je plný internet, takže jenom takové pro změní. Je to blbý, ale co se dá dělat, jako opravdu se tím zabývat nechci. Uh, další věc, co bych chtěl ještě jako zmínit. Uh, jak jistě víte, na streamu jsem teďka hodně začal hrát Lost Ark, hodně. Hodně mě to chytlo. Uh, strašně je to super. Teďka jsem se dostal do light gameu, jakoby uh, pro zkoumávání těch ostrovů a získávání těch dalších věcí, jako jsou emoty, písničky. Uh... A další prostě věci, a.k.a. late game itemy a nějaký rewardy, už sbírám mokoko seedy, mám jich skoro 500. Hrozně mi to chytlo ten Nostark, ale fakt jako moc, strašně moc. Uh, furt to nebude můj primární content, uh, pokud to posloucháte lidi, co koukáte na tutoriály v DST, nebojte, DST bude. Jenom já jsem teďka od něj potřeboval trošičku krátkou pauzu, protože uh, nejde to hrát pořád. Já jsem to hrál prakticky od uh, listopadu každý den. A od listopadu jsem tu hru hrál každý den bez, bez, bez přestání, jo. Občas tam byl nějaký jumping, ale nebylo by to tak, jako že bych si dal týdenní nebo 14-dní pauzu od Starve. Ale nebojte, uh, tutoriály budou furt vycházet. Mám v plánu příští týden vydat další, mám ho rozpracovaný, tak uvidíme. Uh, jestli to stihnu, když to nestihnu, nevadí, nic se neděje, jo. ale počítejte s tím, že další video bude. Uh, takže pokud ještě se vrátím k tomu Lost Arku, než přijdu na Donster, protože Donster mám taky v tomto tématu a dneska z téma na téma, což já prakticky jako dělám, ale na to jste si asi zvykli. No, uh, k tomu Lost Arku, hele, ta hra je super, pokud máte chuť na nějakou novou hru, MMOčku nebo tak, uh, je, to sice, je to není to tak na jak se zdá, jo, já se s tím hraju, takže já tam jako dělám kolektivy a tak, takže pokud budete chtít zahrát si s náma, klidně můžete, hrajeme na Spectrum. Jo, takže kdybyste si chtěli s námi zahrát, můžete uh, hodím vás do gildy a můžete s námi hrát, můžete s námi raidovat a tak dále. Takže je jenom takový dodatek. Uh, teď jak zpátky k Don't Starve Together. Uh, zítra, uh, neboli dneska, vlastně vyšla beta, vyšla beta z dneska, uh, nebo teprve vyjde, já nevím, kde oni mají ten release date nebo release, uh, release time, mělo by to být zítra. Zítra by měla být beta na nový UI, na craftění a je to celkem velká věc, takže o tom očekávejte video. Já zítra, jak přijdu ze školy, hnedka si zjistím ten update a hnedka o tom natočím video, hned jak bude možnost. Ať to mám na YouTube jako jeden z prvních, takže nečekejte nějakou velkou kvalitu, takže já to budu muset rychle natočit, rychle namluvit a rychle vydat. Takže ta kvalita bude taková, že Uh, nebude úplně nejvíc kvalitní, jak bývají ty tutoriály prostříhané a dělané dlouho. Tohle bude spíš jenom taková rychlovka, prostě hala je nový na Don't start. bude tam toto, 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 toto se změnilo, toto to se změnilo, uh, UI vypadá takto, vyzkoušíme si ho, hodím vám na to nějaký dojmy a na streamu potom večer se na to podíváme podrobněji a mrkneme na to pořádně a vyzkoušíme to, jak to funguje hlavně v praxi. Protože to jmenuje větší než, uh, než nějaký než nějaký to uh, než to minulé, a možná by to chtělo, pokud poslouchá někdo, do, do na mě kouká z DSE, tak když přijdete na stream večer, tak uvažuju, že bychom udělali nějaký náš feedback, jako komunitní, že bychom udělali komunitní feedback, co bychom na tom UI změnili. A já to pošlu vroženě Klaj, protože na ní mám přímý kontakt. Jo? Oni chcou po nás feedback, je to beta, takže po nás budou chtít feedback. Takže když z naší komunici seženeme nějaké plusy, minusy, Uh, tak bychom to teoreticky mohli udělat takto, prostě napíšeme nějaký dokument vyloženě, já to pak nějak se píšu a napíšem to klej do nějakého betalogu nebo nebo jak oni to nazývají, uh, nějakého beta testu, jestli na to někde na fóru napsat feedback, nevím. Jo, že bychom to mohli udělat takto společně, pokud byste měli chuť, tak mě dojděte. Myslím, že to bude super, jo, že bychom mohli tak i zapojit lidi, mohli bychom to jako i nějak otestovat, prostě vyzkoušet to v praxi, jak se s tím, jak se kraftí třeba za stresu, jak se kraftí normálně v klidu, když něco toto, vyzkoušíme jiné postavy, jak to třeba funguje a vyzkoušíme ty filtry. Já se na to neskutečně těším, nebo na to připínání těch itemů, jak si tam můžete dát na rychlovku, crafting, prostě nějakého předmětu, tak jak to bude fungovat. Hrozně se na to zvědaví, hrozně se na to těším a. Uvidíme zítra. Zítra by to mělo být, nebo vlastně dneska pro vás. Jo, já, já, furt, je, to je takové těžké si uvědomit, že pro vás je teďka pondělí 5 hodin a já to natáčím v neděli ve 2 hodiny odpoledne, protože já, bych, já to potřeboval stínu stříhat a ještě čekám na maky, ať mi pošle náhled jak. takže já to musím potom jako, se natočit už dneska, protože zítra ráno odjíždím zase a vracím se odpoledne. Takže tak, no, chci si, musím, musím to dělat ten předstihem, to jako asi chápete, proč to asi dělám. Asi to nemůžu natočit v pět hodin v pondělí a vydat to hnedka v pět hodin odpoledne, jako neumím cestovat časem. Takže tak, no, hele. Uh, další věc, co jsem chtěl říct. Zítra, neboli pozitří, nebo dneska ještě, záleží, uh, když se to posloucháte, někdy tuto dobu, nevím přesný release date, vychází i Guild Wars 2, vychází nové DLC, já ho mám předobědnaný. Ale na to se podíváme až po státnicích. Uh, bohužel já jsem chtěl to hrát hnedka při release Ale já nemůžu začít hrát další MMOčko jako Lost Ark. Uh, ne, že bych nechtěl, ale já už bych fakt nestíhal vůbec nic. A nechtěl, jakoby, už bych zase nic nedělal a to já uh, nechci. Takže uh, Guild Wars posunu na druhou kolej, necháme to na jindy. Uh, takže já chápu, že nemám komunitu kolem MMO her, já to moc dobře vím, takže já jsem aj smířený s tím, že na streamech ani nebude tolik lidí, že to nemá takovou sledovanost, ale YouTube se furt bude točit kolem Don't v to nebojte, to je prostě jako můj primární content, který chci, říkám to tady hodněkrát, ale prostě Don't je fakt můj primární content, který mě baví, který mě uh, naplňuje a všechno možná. Takže to je hlavní, ale chtěl bych hrát i jiné hry, protože já nechci se točit furt kolem jedné hry, protože mě to fakt jako, potom, proto nemám takovou vášeň, protože ono to potom jako dost, dost jako, se to omrzí a downstairs je takové, že to prostě nejde hrát pořád, ta hra vás něčím naštve a pak si na tu hru nemáte vůbec chuť. Neříkám, že to se mně stalo, jenom prostě já jsem chtěl, Uh, jak já jsem hrál, uh, jako představte si, jo. Já jsem ráno vstal, začal jsem psát scénář na hru, co se týče Donstervu. Pak jsem ještě 6 hodin hrál a natáčel, a pak jsem večer zapínal stream Don't Já jsem Mně se o tom Donstervi zdálo, jo. Mně se zdálo, jak zabijím d r a mě ušlapává Jo, takže proto si teďka dávám takovou Lost Ark pauzu, hned budeme hrát Lost Ark, moji lidi to baví, některé ode mě, takže ty na streamu jsou, hrajeme spolu, teďka já se dostávám k raidům, takže zase to je také komoditní, že budeme spolu raidovat a tak, takže je tam toho spousta věcí, co můžeme spolu dělat, takže za to jsem rád. A co se týče toho Guild Wars, tak to odsuzuje, odposunu na státnicový volničko, neboli jak, je, jak, budu mít odevzanou diplomku a budu se učit na státnice, tak já prakticky budu mít i v práci volno. Jo? Já budu mít i v práci volno ve stylu, že nebudu moc, moc věci dělat do práce, takže budeme večer streamovat a já se budu odpoledne učit na státnice a potom a budeme to prostě tak nějak točit. Takže každopádně, jestli si odevzdám diplomku a bude obhajitelná, tak to oslavíme i na streamu. Zkusím pro vás sehnat nějaké, nějaké hry na Donsterf, nějaké klíče od zkusím. Uh, takže tak, protože to bude velká událost. A pokud udělám v státnice, tak to uděláme ještě větší. No, uvidíme, ale to je tak jako do budoucna. Nic, uh, za mě to je dneska všechno. Já moc děkuji, že jste poslouchali. Jo, jo, ještě jsem chtěl říct. Co se týče Spotify, zatím žádný update. Neměl jsem na to čas jsem tomu věnovat, takže to necháváme na jindy. Uh, s tím Spotify budete informování pak na Discordu, jestli to tam bude, nebude, že to řeším. Takže tak, hele, děkuji moc, že jste poslouchali, mějte se krásně, užijte si tento týden, ať se vám všechno zadaří. Moc se nezabývejte válkou, je to sice pain, ale jako čím člověk tady asi tohleto vohledu je dobré být v obraze, ale asi bych to nafetoval, tak jako já, protože čeho moc škodí a se zvědavý, jak to dopadne. A to, to dopadne dobře. Tak jo, mějte se krásně, užijte si zbytek týdne a uvidíme se u dalšího čaje opáté, anebo u nějakého z dalších tutoriálů, nebo u mě na Twitchi. Tak jo, mějte se krásně. Čus.